Ahoj lidi, dneska se zahrajeme, jak tady stavíte ty své vlastní obyčka s mojím kamarádem. Čau lidi. A jdeme na to. Tak si dejte něco dobrého k jídlu, k pití a užijte si video. Víš, co mám? No, to. Já mám metr. Já mám metr. To máš. Že co? To máš. Metr. Metr? Jo. Za 75 000 byl v shopu. Já jsem ho koupil. Kámo, tak tady tuhle teďku naproti tobě chci zkusit. Kámo, to bude docela těžký. Docela? Kámo, ty voda. To je kravina. Tohle, myslím, z druhé strany. Kámo, on týpek asi neví, že je to voda. Asi ne. Jo, aha. Hop. To je těžký. Hop. No. Dobrý. Kámo. Hop. Dal jsem to. No tak nedal. Já mám kaši. Nechám bloky. Ne, tak. Takže vezmu si toto. Hop, hop, hop. Dobrý. Bum, bum, bum. Tak. Tady dám tu spirálu. Dívej, co mám. Takže ahoj lidi, to by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že jste se ho užili, dejte like a odběr a čus!